Tak už to jede. Abyste mi věřili, že to je to aktuální video, tak se sunám vlasy. Vlasy. No, to už jsou sunaný. Hele, ten, to je jedno. Dneska je 21. února 2024, tak abyste věřili, že to je aktuální video. Tady mám věci, co udělala Baruška, to je jedno. Tady mám sušák, není místo, to je jedno. Možná se ještě můžem... Hele, počkej, aby to vypadalo věrohodně, počkej. Tak, počkej. Tak, počkej, vole. Ti dám, že nemám vlasy, vole. Tak. Koště, vole. Tak. Takže to bude věrohodnější, ne? Abych jako mluvil jako trošku, jako, jak se říká, z patra. Takhle to veselější do píči, ne? Jako jak mám něco, co jsem v životě neměl. Teda, jak se to vezme? Prosím vás, takže já vám přeji krásný den. Já na YouTube jako netočím často. Krot nový videa. Všechny na Patreonu, komunita ví, tady máte odkazy, to je jedno. Tak, poslou... To je dobrý, ty vole, tak Sugar Danny, vole, když dá... To je úplně, hej, tohle to se mi líbí, ty vole, to jako... Už akorát chybí nechty, aby byl jako Sugar Danny, a možná asi 100 kilo. Prosím vás, já vám přeju krásný den, já jsem jmenuji Pavel, ahoj, čau, jsem teď dlouho nebyl na YouTube, takže čau YouTube, ty vole, ne úplně jsem byl takhle být na YouTube. Ty vole, ty vlastně jsou super, ty vole, já si je nechám, ty vole, ale vlastně. Prosím vás, fuj, ty vole, to je hrozně, ty vole, ne do peněz, ale do ksichtu. Takhle si to dám, ne, ty vole, jako to, ne, jak abych byl, tak, hej, proč se to video točím, není to proto, abych ukázal, že mám nový vlasy, ale, nebo abych ukázal, že tady to video je aktuální, ještě mám YouTube, ale ty vole, já se musím podělit, jo, chtěl jsem dát na Instagram, ale není čas, to je jedno, nejsou lidi, hej, ty vole, teď jsem, hej, to je dobrý, ale jakože, to je super, ty vole, teď jsem šel pro jednu věc, jo, tam, já vám to ukážu, počkej. Já to prostříhám. Jo, ty prostě letíme daleko a já jsem ošefoval prostě pro jednu paní, která tam má kafe, a jdu taky, podívej se. Tady to, já mi se takhle uvidíš. Počkej, já taky musím vidět, počkej, takhle. Jo, zdobený medový perník, pravý pardubický, vole, ne žádný šik, ty vole, co to je jedno. Tak, a... Já jsem šel tady ve Svítkově kolem základní školy. Zrovna to bylo v době, kdy končili dětská školu. Jo? A abyste pochopili, co mě neznáte, já nejsem ročník, vole, 2004, jo? A teď ty vole, jdu kolem té školy a tam, že jo, dětská venku, dobrý a tohle. A co mě tam šokovalo, ty vole, tak byl zástup aut, ale jako zástup, normálně kolona, ale ne jako auta, jako čekají na to, až se ta kolona rozjede, nebo na semafor, ale kolona aut, čekající na pokyn. A říkám, ty vole, co se tady kurva děje, ty vole, co to je? A věřte nebo ne, v těch autech, nebo autách, já nevím, jak se to skute jedno, byli rodiče těch dětí. Upozorňuji, že se nedalo o dětská ve věku, já nevím, 2 let, nebo 5 let třeba, ale i o, já nevím, 12. 15. fracky z 9. třídy, kde na ně čekali rodiče, aby je dovezli domů. Pro někoho to je třeba jako normální, jo, ale venku je celkem pěkně, aktuálně je tam nevím, 13 stupňů. Já jsem se spotil na mrtku, když jsem tečel, ty vole, já to jsem měl, ty vole, jenom tady to triko a bundu, podzimní trošku. A venku je krásně, ideální počasí na to se jít někam projít, nebo prostě jít ven v klidu. A tam ty vole, u té školy, desítky aut, rodičů, čekajících na svoje ratolesti. A já se ptám, proč? Takže rodiče si najdou čas na to, aby třeba z práce odjeli dřív, nebo aby si to nějak prostě přesunuli, to jedno, na to, aby v klidu vyzvedli svoje dítě, třeba i 14. 15. z 9. třídy a dovezli toho chudáčka, který sice má nohy, ale očividně nepotřebuje domů. Mě by jako zajímalo, jestli se to jako děje jenom tady ve Svítkově, u nás jako v Pardubicích, anebo jestli je to jako všude, jestli tohle ta nemoc je všude. Já když jsem byl ve věku, já nevím, ty vole, když mě bylo 10 roků, když mě bylo 6 roků, když mě bylo 15 roků, tak jsem všude chodil jako pěšky. Já nepotřeboval jsem tomu rodiče, že táta s mámou pracovali, když táta ten seděl v kriminále. A naši pracovali a neměli čas na to, aby mě vyzvedávali ze školy. A jako jak? Jo, naši neměli ani auto. Tak by mě zajímalo, jak to jako máte u vás, protože já tam zůstal úplně upařenej. Zbytek těch dětí, jo,
stál na autobus, jo. Jdeme tomu, to ještě chápu, jo, protože samozřejmě tady to je takový jako na samotě u lesa, tak jako chápu, že třeba to má někdo domů jako delší to a jo, taky jsem jezdil autobusem, když jsem byl v jejich věku, jo, neříkám, že ne. Ale nepochopím to, proč by si měl rodič 12-letýho, 15-letýho, 10-letýho fracka, ty píčo, najít čas na to, aby zajel sem, ty vole, vzal to dítě, naložil toho auta a odjel s ním. Za mě, víte, jaká by to byla potupa, v roce 94, kdy jsem končil 8. třídu, kdyby pro někoho z mý třídy dojel rodič autem. Hej, ten by byl, ty vole, k smíchu, dneska se tomu říká, že by byl šikanovaný, jo, ty by trpěl jak pes. K smíchu by byl, ty vole, pro celou třídu, možná i pro celou školu, jak by byl, vole, úplně jako zadebila. Nepamatuju to, že by děcka, že by si pro děti v 90. letech na základní škole i v 80. když jsem nastupoval, ty vole, jezdili rodiče autem. A to těm dětem bylo 6-7 let. Mám syna a ten od první třídy chodil na hulváta domů i jako domů ze školy a ze školy domů, tak chodil pěšky. A toto měl celkem, já nevím, štreku. Jo. Já jsem, mám kamaráda, jmenuje se Michal, a ten svoji dceru, a to si nedělám prdel, tato měla dva bloky. Měla to dva bloky do školy. Rovně, ty vole, ne, zatáčka doprava. On jí do 14 let, do její 8. třídy, jí doprovázel do školy. Do 14 let jí doprovázel do školy. Dva bloky. Měla to do třídy možná, nebo do školy možná 300 metrů. Hej. Takže tady to není problém těch dětí, že oni jsou dilináci a že jsou mamanci, že tam mají mama auta, jo, připravený na odvoz, taxíky, píčo. Ale to je chyba nás rodičů. Že tady těm dětem necháváme takovýhle komfort, že vlastně jenom čekají na to, až je někdo někam odveze. A takhle to budou mít všude, se vším. Do studiou a budou čekat, nebo plácnu. Budou ve škole, budou mít přijímačky a budou čekat, že někdo to za ně udělá. Že někdo, že se to nějak prostě zvládne a oni budou přijatý. Skončí školu, nějaký udělají a takhle udělají prostě ruku a řeknou, fajn, ty vole, jsem po škole, dejte mi kiliána, dejte mi 100 000 korun, jinak nebudu pracovat. Protože jsem na to zvyklý. Jsem zvyklý, že když něco chci, tak to dostanu. A tohle je právě ten skurvaný problém, se tady nemůžou ty děcka. Nemůže ta generace těch dětí. Ale můžeme my, jejich rodiče. To je ten největší problém. Tohle jsme neudělali. Z tady té generace, která nastupuje, generace alfa, vole, generace mileniálů, to je jedno, jak se to jmenuje. Tak za to nemůžou ty děcka. Jo? My bychom byli stejný, kdyby tehdy byly telefony a rodiče dilinácí. A co to už my rodiče. Mě fakt zajímalo, jak to máte vy, jak to máte u vás, jako tam u vás v těch vašich krajích. Jestli třeba máte taky takovouhle, takovýhle příběh, že vidíte školu, kde plácnu, i končí škola, je půl druhý, jo, končí hodina, končí vyučování. A najednou se tam, ty vole, sjede 100 aut, ty píčo, každý tam musí flexit, vole, já mám BMWčko, vole, já mám Trabanta zeleného, krásného, bakelitovýho. A každý tam musí ukazovat každému, že já to mám peníze. Nebo řekněte mi důvod, proč teď, zrovna v únoru, kdy je fakt jako krásný počasí, a já věřím, že se to děje i v létě, na jaře, pořád, non-stop jako Michal David, tam jsou rodiče s autama, ty vole, auta s rodičema, čekající na ty děcka. Oni, hej, tady všude máte MHD, jo, dejte těm dětem možnost, aby byli sami sebou. Nebojte je, kurva, za tu ručičku. Může přijít čas, a on přijde, kdy vy jako rodič budete postavit na druhou kolej, a to dítě se bude muset rozhodovat samo za sebe. Jo? A ono se podívá doleva, podívá se doprava nahoru dolů a zjistí, a za sebe samozřejmě, a zjistí, že tam vlastně za ním, před ním nahoře nikdo nestojí. A bude v hajzlu. A víte proč? Protože vy, jako rodiče, ho na tu chvíli nejste schopný připravit a tím pádem ho na ten život nejste schopný připravit. Tak to je. Tak to je. Takže nedělejte, milí rodiče, nedělejte z vašich dětí čuráky, debily, nesamostatný, vole, košťata. Je to zbytečný. Jo? Pokud chcete, aby to dítě se osamostatnilo co nejdřív, opustilo vaši rodnou hroudu a vydělávalo si nějaký peníze a bylo samostatný,
tak mu tu samostatnost musíte dát. Jinak to dítě skončí špatně, protože dnešní doba je úplně k hovnu. Mějte se krásně, ahoj, čau a uvidíme se na streamu, nahoře máte odkazy, dole všechno, ať to znáte, a Patreony a tohle, a já se to jdu sundat, protože vole mě z toho hrozně teplo. A prosím vás, nic mi není. Jo, nepíšte mi na Instagram, že mám nějakou nemoc, ty vole. Já jsem dneska dostal zprávu, že jsem se, ty vole, Mara mě ostří oholila, ty vole, že, ty vole, jestli mi něco není. Prosím vás, nic mi není. Nevím o tom, že by mě něco mělo bejt, jo. Neznamená, prosím vás, u každého člověka, když má takovýhle vlasy, vole, že chodí někam na nějaké ozařování, jo. Děkujeme, jo, to je všechno. Mějte se krásně, ahoj, čau, a děkuji, že mi to přejete, vole. Ahoj, čau.